Myslím si, že někdo přijde. Doufám, že Ježíšek. Ne, Ježíš, to je strašný. Ježíši! Ne! Ahoj. Míroš Majda. Ano. A jak to, že jsi schodil vlasy? Ty se máš špatně, víš? Áno, nie, ja som ti chcel dať jednu božiu radu. Nezhadzuj to. Stačí Tak jim řekni, oni mi furt chtějí dávat vlasy nahoru. Ale počkaj, hore to môžeš mať normálne, ako Marge Simpsonová by si to mohla mať. Jo, určite když druhá. jste tohle vystřihnout, tak... Nie, Marge je dôležitá. Prosím vás, mohli byste jít do podvísta, je toho závislá si myslím. Takto s tým zatočíš. Poď na to. Jo, poriadne, to je málo. Dá si sfénik. Rider. Na pána. Ako to zvláda, že sportoval? Leoš říkal, že mu nejsem sympatická. Fakt, Leoš? Já se z toho pamatuju, že mám fajn nohy a že mu nejsem sympatická. Jo, to mám pravdu. Ne, ježiš. Že to má červenou. A čo Palo? Palo je opravdu na mě moc hodný vždycky. U nás bol veľmi prísny, čo si ja pamätám a ježiš, mne nakladal, čo sa pamätám, asi každé kolo. Ja som fakt nebol jeho obľúbenec. Tú pesničku nemôže spievať hocikto a toto nie je pre teba cesta, si myslím. Já jsem vždycky hrozně nervózní. Možno keď tam bude niekto, kto ťa bude veľmi peskovať, tak dojdeš do momentu, ja už fakt nemám čo stratiť. Palo, ďakujem ti. A co faninky? Prosím ťa, vystrih sa najprv, hej? Díky. Dobre. Počkaj, prečo ťa zaujímajú faninky? Měl jsi něco s nějakýma faninkama? Mal som. A dokonca aj Tak to nebyl zase tak vytížený, když to takhle zvládal s faninkama chodit na Nie, ja som multitaskingový pánko. Počkaj, ty si fandila mne tiež? Moc jsem ti fandila. Byl jsi taková moc divoký, já jsem byla malá. Tak a v súkromí som, myslím, že dosť pohodiak. To říkají všichni. Ale prosím ťa, vystrih sa. Si taká Proč prefuknutá. jste mě dali z takového divokého prostě já zrovna? Užij si ďalšie kolo. Maximálne. Děkuju. Maj fakt na háku. Chod do toho s tým, že ideš až do finále a že to proste vyhraješ. Hoďte hlas Ellie, pretože bude spievať Adele Rolling in the Deep. A ja si myslím, že je to skrytá rockerka, takže ten hlas si zaslúži.